Pan Odvárka je tady? Jo, no tak to jsme z nejhoršího venku. Tak, teď se podíváme na zprávy. ODS se dotáhla na ČSSD, tak to psali noviny. Ale tady říká Šimon Hlinovský, nebo spíš ČSSD klesla tak hluboko, že už je na úrovni ODS. To je interpretace titulků, jedna ze slabých kapitol české žurnalistiky. Řidička vyjela na trať, když padaly závory. Její BMW smetlo Pendolino. A Eva píše, tak a je po Pendolinu. Školačka našla ve skřínce sprostý dopis. Anonymní navíc ukradl rovnátka. To je zpráva. Takový věci se dějou. Školačka našla sprostý dopis. Anonymní ukradl rovnátka. A tady píše Marcel, kdyby je měla v puse, tak by se jí to nikdy nestalo. Tady taková oslava, to je pan Škromach s panem Zemanem, vypadá to, že oslavujou na hořícím notebooku. Ale moc hezky, gratulujeme. Tohle je pěkný. Tady máte takovou přehlídku, jak by vypadali někteří pánové jako dámy. Panovčáček, co by za to dal, kdyby také dobře vypadal? Paní Kalousková, paní Sobotková, paní Okamurová, paní Zemanová, paní Babišová. Vypadají všichni líp jako ženy, než jako chlapi. Tak dál. Rus si na večírku hrál na pelíšky, omylem upálil svoji manželku. Taková nepříjemnost. Platí pouze pro Pražáky. To je možná nějaká Zemanova výzva. A to je všechno. Tak, to by bylo všechno.